Je tady 6. mistrovství republiky veteránů, to je kategorie na 40. Je to už 6. ročník myšlenky prostě fotbalové asociace UEFA, fotbal pro všechny, celoživotní fotbal. Jsem nadšený, že se to ve 14 krajích neustále rozvíjí. Tak je tady fantastický fotbal mistrovství republiky veteránů, ono se řekne veteránů, ale 40 plus, kdyby ti chlapi nastoupili proti mančaftům z nižších tří, tak by je hodně ještě, ale hodně potrápili. No a patronem je Petr Uliční a to je můj dobrý kamarád, akorát mě mrzí, že si nevzal kopačky, protože on by mohl, tam je jenom dolní limit a ten horní limit tam není a on ještě pořád je čipera kluk, takže si myslím, že by nebylo vůbec na místě, teda od věci, kdyby se na place objevil, ale to víte, no tak on se bojí covidu, tak ho asi ochráníme a necháme ho tedy odpočívat, ale jinak tady jsou skvělí sportovci, skvělá jména a když vidím ty výkony, tak to nemá prostě konkurenci ani chybu. Tak já jsem skončil moc brzo ve 32 letech, kdybych mohl, tak bych nastoupil, ale bohužel už mám 70 roku, takže hrát se nemůže. Jinak jsem tady patronem tady toho krásného turnaje mistrovství republiky veteránů. Jsem nesmírně poctěn za tohle, že mi sem pozvali. Taky velmi šťastný, protože jsem tady potkal řadu mých hráčů, který jsem trénoval, ať už Davida Kobylíka, nebo Marka Heinze, nebo Míšu Kováře a taky hráči, kteří proti mě hrávali a poráželi mě. Jsem trénoval Sigmu, například v Liberci, pan Koloušek nebo pan Janů. Takže krásná akce, krásný počasí a určitě se zase toho zúčastním. No já za mě můžu říct, že jsem velmi rád, že se to uskutečnilo tady na Moravě, tady v Olomouci. Myslím si, že to je velmi dobrá akce. Jsou to hráči 40 plus v tomto ročníku. No a ještě víc oceňuji to, že v této těžké době, kde nám vládne tato pandemie a tak dále, že vůbec se tento turnaj koná a že vůbec se uspořádal. Tak vzhledem k tomu, že to je veteránský turnaj, tak ta úroveň není špatná. Ale já si myslím, že jde o to, aby jsme si tady všichni zahráli a hlavně, aby se nikdo nezranil a pak si dáme pivko a budeme všichni spokojeni. Tak já musím říct, že Olomouc vždycky fotbalová byla, je a bude. My si vážíme jak těch nejmladších fotbalistů, těch našich benjamínků, tak toho výkonnostního fotbalu, tak našich veteránů, kteří předávají své zkušenosti a mají možnost si zahrát na tak krásném hřišti a tak krásném prostředí, jako tady kolem nás. A samozřejmě, že si jich nesmírně vážíme. Zrovna včera se předávaly ceny města a Petr John Uliční získal jedno z nejvyšších ocenění, co město vůbec může udělit. Získal cenu města za přínos v oblasti sportu, takže musím říct, že samospráva města si velice váží jak aktivních sportovců, tak těch, kteří už se věnují tomuto sportu spíše jako svému koníčku a předávají zkušenosti těm nejmladším benjaminkům. Takže tenhle turnaj vnímám jako velkou podporu pro mladé hráče, kteří samozřejmě to vidí jako velkou motivaci své táty, své trenéry, reprezentovat svůj region, svůj kraj. A je to pro ně určitě další příslib, že fotbal se dá hrát i ve 40 letech. A my jako grassroots trenéři se věnujeme těm mladým. Jakoukoliv podporu, která tomu bude nakloněná, tak vždycky přivítáme. A jsem velmi rád, že ten turnaj se zorganizoval, že fotbalová asociace se podílí na této organizaci. Je velkým příslibem i pro ty mladé hráče, že se můžou někdy potkat i v tomhle věku. Jako spoluhráči, protože většinou se v těch klubech potkávají jako protihráči a najednou se stane výběrový tým a jsou spolu na tom hřišti, potkávají se různě ve škole a můžou si na tom hřišti jakoby ty svoje zážitky prožít společně, takže já to vnímám jako velkou podporu a jsem za to rád. Říkám, i v tom věku starším, že se můžou reprezentovat.